Chodí. Běda, ty. Je rozsvívaný. Kde jsi to byl? V hospodě. Ty. Tam se nechodí. Já si já se zatěďu. Ježiš, Ty máš pop. Aruš. Když na druhou stranu. To je jak lokomotiva. Co ty tam děláš? Co ty tam máš tu lavičku nahoře? Kam ty to koukáš? Ping. Fuj, Poneška. Fuj. Fuj, Poneška. Fuj, Poneška. Ty si prdlej. Fuj, Poneška. Bože můj. Tohle Luky ty budeš lídat. Ty jsi to chtěla. Cítila a ty. On se začmá. Kde jsi byla, Aruško? Ty. Kde jsi to byl? Tam se nechodí. Ty. Tam se nechodí. Ty. Běda, ty. Jsi zlato. A to tam se nechodí. Běda. To je sranda, viď? Zatoč. Jo. Mé ucho. Jo, až. Ty jsi mě zmordil. Ještě jsi mě zmordil. Ty jsi mě zmordil. Ty lupeden. Ty jsi mě zmordil. To je úplně ledovej, Davide.